Nedostatek dešťových srážek a dlouhodobá sucha se podepsaly na malé množství vody v jezírkách a vodních tocích v naší metropoli. Pražský magistrát proto na území hlavního města plánuje vybudovat nové rybníky. Ty by sloužily jako důležitý rezervoár vody, například na zalévání zeleně v okolních parcích. Současné sucho, které už několik let v Praze panuje, ukazuje, že musí velmi dobře hospodařit s vodami, zadržovat co nejvíce vod a využívat tu vodu z těch rybníků. V současné době vrcholí práce na rybníku Tereska pod oborou Hvězda v Praze 6. Tento projekt zahrnuje i revitalizaci Šárecko-Litoveckého potoka, který bude rybník napájet. Kde by měly vzniknout takové upravené území pro rekreaci s revitalizovaným korytem toho potoka. Těsně před dokončením je i rybník Lipiny v Modřanské Rokli o rozloze 3000 metrů čtverečních, který bude napájen vodou z Libušského potoka. Ten Libušský potok teď má velmi malý přítok, takže bude asi bohužel trvat dost dlouho, než se ten rybník napustí, ale to je opravdu na přírodě. Za to nikdo nemůže a prostě musíme čekat na déšť. Další rybník by měl vzniknout na Bohnickém potoce. Práce na něm by měly začít na jaře příštího roku. To ale není vše. Plány pražského magistrátu počítají i s jezírkem na Letenské pláni, jehož stavba by měla být zahájena v roce 2020. David Vilček, Televize Praha.